tak tady to všechno začalo. Stojím v centru Prahy, kudy procházely dějiny. A právě tady jsme založili první sbor církve adventistů 7. dne. Jmenuji se Antonín Šimon. A stal jsem se prvním adventistou v Československu. S touto mladou americkou církví jsem se seznámil v dnešním Německu v roce 1890. A když jsem se pak vrátil do vlasti, zaměřil jsem se na vydávání adventistické literatury. Současně se mnou začal v Praze působit misionář Lorenz. A proto zde mohl být roku 1902 založen první sbor v českých zemích a v celém předlitavském Rakousko-Uhersku. Naše misijní snahy se neomezily jen v Praze. V následujících letech vznikaly německy mluvící sbory na severu Čech a polské sbory ve Slezsku. Klíčovým vlivem pro vznik církve adventistů v Česku a na Slovensku byla misijní aktivita adventistů z oblastí dnešního Německa. Počátky adventismu na Moravě jsou spjaty se jménem Julia Petera. Ten se během učení v Drážďanech setkal s kazatelem Gerhardem Perkem a pod jeho vlivem se nechal již počátkem roku 1902 pokřtít. Krátce poté se Peter vrátil do svého rodného Slezska a díky jeho misijnímu působení vzniklo několik dalších sborů. Od samého počátku se tak Slezsko stává pro církev adventistů 7. dne centrem dění. Počátky adventismu na Slovensku jsou spjaté s osobou Leopolda Mate, který od roku 1902 úspěšně působil mezi německy mluvícími obyvateli evangelického vyznání nedaleko Bratislavy. Od roku 1908 pracovali v Košicích zdravotní sestry z Friedensau a vznik prvního sboru na Slovensku na sebe nedal dlouho čekat. Brzy vznikaly i další sbory a tak po první světové válce mohlo být založeno slovenské misijní pole. S početním růstem adventistů se objevila také potřeba subtilnějšího správního dělení misie. Pro české země tak vznikají moravskoslezské a české misijní pole, která byla předchůdcem dnešních sdružení. Společně s rozvojem základních institucí se zdálo, že adventismus čekají zdárné zítřky. Proud dějin však unášel církev jiným směrem. Únor 1948 sice nebyl pro adventisty v Československu výrazným přelomovým datem, přesto si církev musela pomalu zvykat na cenzuru svých tiskovin, omezování misie a dobročinných aktivit. Kazatelé směli od roku 1949 vykonávat svou činnost jen s povolením státu. O rok později byl zrušen adventistický seminář a jen zlomek ze studentů směl přejít na státní bohosloveckou fakultu. Drasticky byl snížen také počet kazatelů. Perzekuce a zužování prostoru pro působení církve pokračovalo, až bylo nejvyšším vedením komunistické strany Československa rozhodnuto, že od 1. října 1952 bude církev adventistů 7. dne zakázána. Majetek církve propadl státu a kazatelům byly přiděleny dělnické práce zpravidla v oblastech co nejdál od adventistických sborů. Poté, co bezpečnostní orgány zaznamenaly, že adventisté se v sobotu po bytech scházejí i navzdory zákazu, začalo trestní stíhání kazatelů, kteří byli považováni za hlavní strůjce života církve v ilegalitě. Toto pronásledování vyvrcholilo v roce 1955 v soudním procesu se 7 kazateli, kteří byli nakonec odsouzeni k trestům odnětí svobody od 5 do 7 let. Celkově bylo za zakázané shromažďování odsouzeno v době ilegality církve 26 adventistů, z toho 21 z nich byli kazatelé.
Jsme teď v bývalém táboře nucených prací Vojna. Až do roku 1961 fungovalo toto zařízení jako vězení pro politické odpůrce komunistického režimu. Mnoho věřících pracovalo v podobných táborech, jako je tenhle. Těžká a zdraví nebezpečná práce v uranových dolech byla trestem za to, že nechtěli držet zbraň a pracovat v sobotu. Dostal jsem rozkaz, abych šel na směnu. Opakujte mi rozkaz, mě dal příkaz nadporučík, protože jsem byl u kárné roty. Já jsem mu opakoval rozkaz, on říkal, tak čo, půjdete, alebo ne? Já říkám, soudruhu nadporučíku nemohu. Soudruh Čatár, odveďte vojína do věznice. A šel jsem do basy. A vyfacoval jsem 6 let a 7 let ztrátu občanských práv. Na to jsem narukoval do Jáchymova, kde jsem byl 3,5 roku fáral. No a pak na Mírově asi 5 měsíců ještě. Pak jsem byl podmíněně propuštěn na 3letou podmínku, ještě zbytek trestu, a nastoupil jsem jako kopáč zde na vodovod v Pardubicích. Tu práci jsem dělal téměř 16 let. O opětovné povolení církve se zasloužila neutuchající aktivita našich členů a pomoc liberálněji orientované části komunistické strany, do které patřil doktor Jaroslav Havelka. Ten koncem roku 1955 prosadil obnovení církve, a to za podmínky, že majetek zůstane v rukou státu a děti adventistů budou v sobotu chodit do školy. Na to odmítli představitelé církve přistoupit a jednání se tak vlekla až do roku 1956. Velkou vzpruhou v životě církve bylo období krátkého uvolnění československé politiky v roce 1968. Církvi se v této době podařilo dosáhnout obnovení sdružení, teologického semináře, zvýšení počtu kazatelů a také obnovení vydávání časopisu Znamení doby. Pokud jde o časopis, tak časopis byl jediný časopis, který v té době vycházel v Československu na křídovém papíře s barevnými ilustracemi a vycházel, povolený náklad byl 12 000 výtisků, ale když bylo potřeby, mohli jsme přízní a dobrou spolupráci s tiskárnou jsme mohli vytisknout někdy i 14 a dokonce jednou jsme vytiskli 18 000 výtisků, když bylo potřeby nějaké zvláštní číslo ve větším nákladu publikovat. Porevoluční doba poskytla nebývalé možnosti. Byla obnovena veřejná misijní činnost a teologický seminář, bylo založeno rozhlasové studio AVR, nakladatelství Advent Orion, klub Pathfinder a pobočka humanitární organizace ADRA, která si vydobila respekt doma i v zahraničí. Církev adventistů dnes pracuje v mnoha oblastech společnosti. Provozuje mateřskou a základní školu, komunitní centra pro veřejnost nebo domov seniorů. Pracuje v oblasti propagace zdravého životního stylu, organizuje aktivity pro mládež a angažuje se v kaplanské službě v nemocnicích i věznicích. V oblasti misie církev využívá jak moderní online technologie prostřednictvím internetové televize Hope TV, tak i tradiční služby kolportérů a vzdělávání prostřednictvím korespondenčních kurzů. I díky těmto novým možnostem vzrostl počet členů po pádu komunismu o 1/4. Pohľad do minulosti, pohľad na vyše storočné dejiny cirkvi adventistov v Čechách, na Morave a na Slovensku ma naplňa vďačnosťou Pánu Bohu za to, ako nás viedol a požehnával. Biblicky zakotvená zvesť,
ktorej stredobodom sa stalo evanjelium nádeje o opätovnom stretnutí s Kristom, zmenilo život tisíckam ľudí. My chceme nadviazať na toto duchovné dedičstvo našich priekopníkov, no zároveň ho aktualizovať do prostredia, v ktorom sme sa narodili a v ktorom žijeme. Chceme byť cirkvou horlivou, otvorenou, príťažlivou a slúžiacou. Horlivou pre náš vzťah a lásku k Bohu. Otvorenou pre svet, ktorý nás obklopuje. Príťažlivou pre všetky generácie, ale hlavne pre mladých ľudí, ktorí v nej vyrastajú, a napokon cirkvou slúžiacou, ktorej nie sú ľahostajné potreby trpiacich a strádajúcich. Len tak naplníme to veľké Kristovo poverenie a odkaz, ktorý nám zanechali naši predchodcovia. Když se podívám zpátky na více než 100letou historii naší církve, musím říct, že jsme byli svědky mnoha převratných událostí a museli jsme překonat spoustu obtížných překážek. Celá dosavadní historie církve adventistů 7. dne v českých zemích i na Slovensku je lemována důkazy božího požehnání a zvláštní ochrany adventního hnutí. A tak přeji naší církvi boží vedení na cestě, na kterou jsem se před více než 100 lety vydal i já.